Toto video vám přináší partneři projektu z ČT Sport na vrchol. Ahoj, já se jmenuji Pavla Vejrová, jsem z Prahy a letos jsem poprvé na závodech, ale vlastně po druhý ve svém životě, protože loni jsem jela na Klínovci, kde jsem vyhrála první místo, ale bohužel kvůli pracovním povinnostem jsem se nemohla zúčastnit finálového kempu. Takže letos jsem si dala za cíl obět všechny závody, dokud to nedopadne znova. Pavla dodržela slovo, dorazila za námi tentokrát na Dolní Moravu a ono to vyšlo, tak blahopřeju. Díky. Seš na kempu, ale tenhle pocit už si zažila i loni, tam si nemohla kvůli práci, tak teď mi popiš ten pocit, že opravdu si to urvala a dostala se tam. Jo, už to vyšlo. Jaký to bylo? Super to bylo úplně. Všechny ty závody jsou tady parádní, dneska vyšlo i počasí, takže to bylo ještě s bonusem. A ty jsi to měla naplánovaný, že kdyby to nevyšlo dneska, tak pojedeš zase dál, jo, Karlov tak, no, a tak dále. Karlov, Lipno, všechno bylo v plánu, když tak. No a co čekáš od toho kempu? Čekám, že se naučím něco víc v lyžování. Nikdy jsem nejezdila v bránách, nikdy jsem nezávodila, nikdy jsem nejezdila na čas nikde. Spíš jenom tak jako pro radost, parádičky, tak doufám, že se tady něco z toho naučím. A víš, co tam ještě bude dobrý? Že tam bude spousta sympatických lidí. Jako jsem já, ale i další. No tak těšíme se na tebe a samozřejmě vy za námi taky doražte, můžete být taky na kempu, stejně jako tady Pavla. Je to jednoduchý, že jo? Prostě vyhrát. Skoro jednoduchý. Skoro.